z pohledu českého průmyslu a českého leteckého průmyslu velmi vítám onu informaci, kterou jsme dnes tady obdrželi při návštěvě Aera Vodochody, že byla obnovena schopnost společnosti vyrábět letouny L159. Je to dobrá zpráva pro firmu, je to dobrá zpráva pro její subdodavatele, ale také pro Českou republiku, protože my se tímto řadíme mezi velmi omezený prestižní klub několika málo zemí na světě, které jsou schopny vůbec vyrábět lehké bitevní letouny. Já osobně jsem nedávno jednal s představiteli iráckého parlamentu a naše ministerstvo vede řadu dalších jednání s touto zemí a všude zaznívalo jedno. Český obranný průmysl je velký potenciál pro naši zemi. To znamená, české firmy, které působí v obranném průmyslu, včetně Aera, mají velkou budoucnost z hlediska možných dodávek právě do tohoto teritoria. Druhou oblastí, a můj kolega náměstek Bertl před několika dny absolvoval misi v doprovodu českých firm v Argentině, kde také vidíme, a Aero ji vidí taky, velký potenciál pro možný odbyt jejich letadel. Letecký průmysl je cesta, kterou bychom se v České republice určitě do budoucna vydávat měli, protože my potřebujeme u nás výrobu s vysokou mírou přidané hodnoty. A to je právě letecký průmysl. Potřebujeme dobře placená pracovní místa. A to je právě letecký průmysl. Potřebujeme výrobu, která dá šanci i českým subdodavatelům. Jak jsem byl informován, tak L159, když se obnoví výroba, tak to bude příležitost pro 2 až 3 desítky dalších českých firem, které mohou fungovat v roli subdodavatelů právě pro tuto výrobu. No a samozřejmě vláda je určitě připravena podpořit v rámci své proexportní politiky, v rámci naší diplomacie, export těchto letounů do zahraničí. Právě tento zdařilý prodej těch zbylých zakonzervovaných letounů vlastně otevřel potenciál možnosti a oslovil potenciální odběratele do té míry, že jak nás dnes informovala společnost Aero Vodochody, tak je připravena obnovit výrobu letounu L159.